Parasol Stars The Story of Bubble Bobble 3 je hra na PC Engine a myslím si, že je to hra, kterou nazývám Duhař. A vypadá to, že to možná bude ono. Ještě si posunu kameru. A uvidíme. No, takže zalítnu někam na nějakou planetu. A tady. To není ono, to není duhář. To je deštníkář. Aha. Tak to jsem myslel, že tady budu vyrábět duhy. Ale místo toho tady budu... No, takže já mám obrácený tlačítka, to je dobrý. No, uvidím, jestli to zvládnu takhle. Takže to je jako Bubble Bobble normální. Akorát, že je to tady nějakým deštníkářem. Stopiánu. Au, ono... Jo, to je rodička. Stopiánu. Jsou nějaký bubliny. Kapky nebo co. Všechno vyzbírám. Tady chodí nějaký nástroje. No počkej, to bude blbý s tímhle ovládáním. To nepůjde, to si musím předělat. A já si to nepředělám do prčic, to je tady to složitý předělávání. A já si to musím předělat, protože... No počkat. Mám to ještě na nějaký jiný tlačítko. Mám skákání. Bumo, to bylo dobře. A nebo ještě to zkusím takhle. Ještě si na to zkusím zvyknout. Já můžu i couvat. Když tady... Otevřu ten deštník, tak to můžu couvat. Já musím zničit to piano, to je mi jasný. Je tady nějaká harmonika, teď jsem ji zahodil omylem. Seberu bublinu. Seberu to, tak. Zničený piano, všechno tady rozsekám na hadry. Tady ještě něco. Tak, umalováno. No, když spadnu a můžu letět s otevřeným deštníkem. Pojďte. Ne, otoč se. Tak to couvání mi asi vyhovovat nebude. Jsem se chtěl otočit, ale místo toho začal couvat. No, tohle je naštvaná trubka, která mi spadla na hlavu a je po mně. Zajímavý. No tak úplně jednoduchý to nebude. Ale ne proto, že by to bylo těžký, ale spíš proto, že je to divný. Tak znova. Ta animace je taková, ten útok dost dlouhý, když natáhne ten deštník a praští s ním. Kdybych vyšel sem nahoru a tady hodil toho nepřítele, tak by tady byly nějaký bonusy. Takže tady jsme se u tohohle toho piana. Něco narodí, já mu to hodím na hlavu. Ještě nestačí, tak znova. To už stačilo, tak tady zahodím. Padnou různý bonusy. Já bych chtěl ale ještě podívat nahoru. Hele, tam nějaký srdíčko. Co jen ty? Harmoniko, hezky. No to stihnu všechno vyžerat, to jsem ani nečekal. To jsem čekal, že to každou chvíli zmizí. Může držet nad hlavou toho nepřítele. Oni po mně střílejí nějaký ty noty, ale srdce. On to ale nic nedá. Hezky, znova. Bonusy, sice nedávají moc bodů teda, ale lepší než nic. To už asi nestínu vybrat tohleto, ale vyzalo to. No ale jsem dál. Předpokládám, že za chvíli tady bude nějaký boss.
Když tady seberu tohleto a hodím to, no tak to taky zabiju. Všechno chcíplo. Ale život jsem dostal. Taká koruna, sebereme za 8000 a tady sbíral věci za 40 bodů. Ne, když ne. Já počkám, spadnu tady a vypadnu nahoře, jo, ale to... Nějaký bonusy. Já to jednou střelou můžu objevit a druhou střelou to pozbírám a nemusím to sbírat ručně. Srdce. Tak tam ani nemusím chodit, stejně můžu do nekonečna sbírat věci. No, do nekonečna asi ne, to vypadá. Teď už tady nic není. No, já bych potřeboval takhle si vzít věci a hodit to tady skrz zeď zřejmě. Ježiš, takovou kouli. Aha, tak to se měl hodit nahoře. To tady popadá. Já si tady naberu a mám obrovskou kouli. Teď tady tady hodí. Všechny zametu. Hezky. Vybíráme, tak. Na to. Zase piano. To nebylo dobrý, ale naštěstí. Sakra, seber to. Jak to, že mi jde do zad? Myslím, že tudy nevyskáče. To piano se naštve, si ho tam nechám dlouho. Já jsem vyžral. A tohle vypadá na boce. A tamhle vidím nějakou flašku s něčím. To budu mít asi střílení, když to seberu. Ne. Tak co můžu dělat? Aha, takhle. A když padám... Jenom když padám. No, jenom když padám. Já to hodil na druhou stranu. Zvláštní. Bych čekal, že to můžu nabít i jindy. Ale to můžu nabít jenom... Jak to, že to hodil tam? Jsem se chtěl otočit. Já ho netrefím. Aspoň trošku. Tak vůbec teďka. Kam jde dolů? Já musím tady nahoru, tak ho přeskočím. Otočím se, hodím to, tak končí. Pořádný zásah. Radši jsem to nenabil úplně na největší. Bych to nehodil mimo. Hezky. To asi počítá s tím, že to budu nabíjet na největší. Že teďka to nenabiju vůbec. Když je takhle vysoko, potřeba by šel dolů. Tak úplně dolů pohodězky, tak. Sloukám. Skočím, nabiju. Nenabil jsem vůbec nic, nevím proč. No, Ježíši Maria. A to musím pustit, já to nemůžu hodit útokem. To musím jenom pustit. No, je po něm. Doufám teda. Žrádílko. Pořádný bonusy. Tak, se mi to líbí. Mám 690 tisíc, nebo co jsem to tam zahlíd. Takže hudební svět jsem vyřešil. Teďka tam mám nevím jaký svět. Vypadá jako nějaký lesy. No jo, vypadá to dobře. No, 700 tisíc. Lesy a jezdí tam auta. Tam jsou nějaký lvy. Tady je rodička. Nechoďte sem ke mně, pane bože. Mě to zabilo. Tady je noha, tu chci, to bude určitě rychlejší. Jo, to rychlejší. Nemáte šanci. Rodička je po smrti. Co je ještě živýho, vakuklenýho, všechno babiju. Ale nahoře něco bylo, jsem si to chtěl vzít. To nestih. Jednorožci. Všechno tady rozsekám na hry.
Nechá, než se z toho zpamatujou. Mám ještě jedno rohec. Já ho zametu tady, proč to nemůžu? Ježíš, Monzor našel nahoru. Tak. Dobrý. Nepojdím. To si dozbírám, můžeme jít dál. Tak tady je přelvíno teda. Si potřebuji vzít tady ty energie. Nabít to a doufám, že to hodím skrze. Nehodím. Dobrý. Teď jsem to hodil skrze. Můžeš znič to všechno rychle, onem. Život jsem dostal. Všechno to pohebalo. Tohle bylo úplně jednoduchý, já se tam nedostanu. Ne. Nemohl jsem to vyžrat. Ale to píři, ty se mi nebudou líbit, já to věděl. On mě nějak zase zablokoval někdo něčím. Já nevím, jestli tam chci do něj mlátit, ježišmarja, to chodí hrozně pomalu. Zase nějaký tady ten lev tady furt otravuje. Tam něco je. O, nějaký blesk. Pivo. Tady je všechno. Květináč tady dopad. Pivo. Jde to sem. No, já jsem si to nepsal. Už mám milion. Tamhle je rodička zase. Já jsem sejmul. Ne, oni mě chtějí zabít ze spoda. Co to tam zase lítalo za kouly? To jsem vůbec neviděl. Já jsem dal bacha, aby mě nezabili ze spoda. Ještě jsou nějaký ptáci. Nech mě. Ty netopejře. Tak. Co to tady? No ale to mě nezabíjí, ty koule. To mě jenom otravuje. Zase tady tenhle netopejr. To je pták, co mám zbavit. On vylít, to je parchant. Ježíš Maria, člověk jenom vyskočí omylem, to mám ty obrácený tlačítka, no a takhle to dopadne. Druhý kolo, ne druhý svět, pátý kolo. No docela daleko, já se připojím. Je to takový nevýrazný hrozně, to prostředí. Nevím, kde je podlaha, kde není. Já potřebuji jít nahoru. Tudy se tam můžu dostat. Teď mi půjdu zase dozad tady ty všichni, jo. A nejenom, že dozad, tenhle jde i přes všechny překážky. Ten netopír. Tady vyvraždím. Tady netopíra. To se beru. Taký odpal. Když to tady objevím, pak to znovu nastřelím. Seberu. Můžu takhle stát a všechno tady čistit, odsaď. No, už to nic není, takže netopér. Sejmu ho. On se ale asi naštve. Nevím, jestli ho to sejmu úplně. Že oni se tady rodí, ty netopéři, že jo. Já potřebuji vyčistit odsaď. Takhle se na to musí dát. Mám nějaká stovka tu bych chtěl, ale on se odsaď pohnout. Tak, teď už je. Tuhej. Tak. A teď já ze spoda zabiju tyhle ty ptákopisky. Tyhle ze zhora na mě machrovali. Proč ho nemůžu? No konečně. A narvaný, naštvaný ten netopér tady něco zkoušel, ale nic mu to nebylo platné. Zase rodička úplně nahoře, tak to se váhají. Ne, se to otočilo. Jsem za rodičkou. Vyhazuje ty jednorožce. Tady mám nohy. A to mě zabilo, protože mě to zrychlilo a poslalo mě to do smrti.
pěkně pokosím dole. Dejte mi to. Jsem to vhodil. Ty rodičky, oni to vůbec nevadí smát nebo co? Potřebuji zničit. No, konečně. Tak, hlavní věc je zabitá. Je to všechno, nebo tady ještě něco vrůz. Jsou nepřátelé. Mě zabili. To vypadalo tak malinký. No, tak to jsem se na to připojení dostal jenom o jeden level dál. Nevím teda, kolik tam bude připojení. Bojím se, že málo. Jasně, netopej lítá tady přes všechno. Nemám rád takový nepřátelé, který si lítají přes dě. Hodím do té rodičky. Asi to moc nepomohlo teda. Je srdce, nevím, jestli k ničemu je. Ptakopisk. Přichomejtnul ten malý part, který mě předtím sejmul. Můžu skočit dolů? Nemůžu. Nemůžu propadnout. Ne, se bojím. No, dobrý. To všechno. No, tak jedem dál, ne? A je. Tak si jen nějakou flašku. Třeba to se nabíjet, že jo? No jasně, že jo. Padej. No, mít jsem. Jo, trefil jsem. A to jsem mu trefil, ale takhle normálně deštníkem. Ne. Tak to jsem měl. Au. Je tady všechno strašně velký. Utíkám půl hodiny, pak stejně nikam neuteču. Jo takhle, já hodím ten oheň pod sebe jenom. Já myslel, že mu to hodím na hlavu. No, tak to je poslední připojení, takže dál už se nepřipojím. To teda si tohle nezabiju. Já to musím nabít nejdřív tím, že padám, pak to musím... No to nehodím ani pod sebe, já to hodím opravdu dopředu. Takhle na něj, ne? No, můžu to na něj hodit, aha. Dobře. No a když trefím tu jeho střelu. Pomoc! Tak to ukápne dolů. No tak tohle to nedám teda. Ještě ke všemu mám otočený tlačítka, že to se vůbec nedá pořádně. Nechci si je otáčet, protože u další hry to bude zase správně. Ale to není úplně ten největší problém. Jako je to problém, ale ne úplně ten největší, protože největší problém je úplně jinde. To je v tom, že je to všechno strašně obří. Co je? Oheň. Tamhle něco taky je. Nemůžu zabít. No, to je vítací. Jasně, on se naštve, hned mi skočí pod nohy. Zabije mě. To není úplně nejlepší. A ten ohýnek znamená co, že mám? Můžu něco nabíjet. Zase mi skočí pod nohy. Já jsem myslel, že tam nevyskočí tak vysoko. Nějaká bedna, ale to chci. Já zahodím, ale tam chci tu bednu. O, všechno to zničilo.
když já se tady takhle vyskočím, ne, nevyskočím si, a budu nabíjet, když budu padat. A musím mít nějakou větší vejšku, že tady to nejde. Tady to musím zkusit, tamhle je noha a já ji nechci, já chci tady vyzkoušet nabíjení. No, tak to nenabíjí, tak na co tamhle mám ten vohýnek? Pryč. Trubko, ježiš, to leze tak strašně pomalu, ale pak padá to rychle. Asi jenom tu nohu. Tak, no, už je lepší. Zabito. To je až moc skoro rychlý teďka. To bude zase moje smrt. Pojďte. Vlastně obrácený tlačítka. Všechno zabiju, dostanu život. Jste pěkný. Ale na nic. Teď už se tady bonusy neobjevují, když už je konec kola. Můžu jenom pozbírat to, co se tady objevilo. Tak tady můžu pozbírat. No, takže nevím, na co je tamhle ten oheň nahoře, co mám. Tady to hodím. Znova. Mám nějaký srdce, no tak to jsem si chtěl zrovna vzít. A už tam není, no, už to zmizlo. A k čemu mi vůbec je tohleto, že se tady brání? Mně přece nepomůže od toho nepřítele. To nebudu teďka zkoušet, radši to zkusím až potom. Mně pomůže, když na mě střílí třeba ty noty, to bych chápal. Budeme tady vyskočit a přeskočit to, protože hlavou bych se mohl zabít. No, tady vidím nějakou vodu, tak teďka jsem sebral vodu. Mě zabije ze spoda. Klasická věc, co dělá rád. Tamhle byly hodiny, tak jsem si mohl vzít. Takže se tady bojím kamkoliv už jít. Hlavou bych chtěl vzít třeba tady ty kapky. Nemůžu. A když tam budu já, on bude dole, tak mi skočí do noh. Zabije mě. On se tady vzal někde dole tenhle ten hňu. Tak. Aby to ničeno. Kde se tam vzal? Nebyl to nějaký čas. To bylo rychlý. To ne, takhle to nejde, já si musím přidělat ovládání okamžitě, protože tohle nemá význam. Ovládání, se Alt Shift 1. Alt Shift 1. Nahoru, nahoru, dolů, dolů, doleva, doleva, doprava, doprava, Select, Run, Mod Select, nevím, co je tohle, Gamepad. To je ale jiný. Já potřebuji jenom první a druhý tlačítko, ne nějaký šestý, nebo co to je. No tak zkusíme tohle, tohle, to mě nezajímá. Třetí mě taky nezajímá, druhý mě zajímá. A druhý bude první. Tohle. Druhý rapid, to mě taky nezajímá. První dám jako druhý rapid. Tak a teď jsem na to zvědavý. Jestli to bude tak, jak si myslím. Takže druhým tlačítkem skáču, paráda. Takže teďka to dohraju. To jsem teda zvědavý, jestli mi to vůbec pomůže. Ale teďka už jsem ve svým živlu. No, jsem to tady vyčistil, raz, dva. No, teď už to nemůže nic porazit, jdeme dál. Jestli to nemá 180 levů, tak mě to nemůže překonat. Piano, zkus na mě něco hodit, já ti to vrátím do ksichtu, ne? Jau, co má piano místo ksichtu? No to je zase tak jednoduchý, to nebude, no, já jsem to věděl, no, to je tím, že je to takový velký všechno. Tamhle bota, tu chci, tam si probojovat. Tak,
Jasně, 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 dobře. A okamžitě počkat, takže teďka, když už jsem takhle zabitej, já si sem vlezu a budu se bránit tím deštníkem. Ono mi to pomohlo. Ono se to na to chytlo samo. Cože? Takže... A když se tady takhle budu bránit deštníkem, tak mě nikdo nepřepere. Když ono ale napíchnul hned nahoru a šel, já myslel, že jich napíchnu víc. No tak počkat. To mění trošku situaci možná. Takových bonusů, že nevím, co dřív. Asi něco je tady vzácný nebo není. Právě je normální. Ale jsou ještě banány, ty jsou úplně základní, že jo? To se nedozvíme. Ježíš, zase piano. Na druhou stranu. Zajímavý. Tady jsem občas dostával život. To? Dostal jsem taky. Nějaký pečený ryby nebo co? Čokoláda. Jsou věci. Zlatá rybka. Za 5000, jo? Cože? Tak to jo. No, tohle to je jednoduchý. Kde jsem? Si nazbírám největší vodu. Hodím to sem, ono se to tady vymele. Na první pokus se to vymlelo, aha. Jsem myslel, že si zahraju víc teda. Zase piano. To mě zase zabije ze spoda, no jasně, no já už to vím dopředu a stejně s tím nejsem schopný nic udělat. Co je tohle, tohle se mi líbí. No jo, to vím, že v Bubble Bobble to něco dělalo. To vyzbíral, aniž bych tam musel jít. A boss, tak teď jsem na tebe zvědavý, bossy. Tady nabiju. Nevím, proč to nenabíjí, zrovna když chci. Jdeš ještě níž, nebo jdeš, jdeš? Jde jako přeskočím. Začnu nabíjet. A je po něm. Úplně jednoduchý. Je, nahoda, nebo co to bylo? Všechno za hrozný prachy. Takže druhý svět. No, tohle by bylo, a ten druhý svět je horší. Teda. Sice tady mi to moc nešlo, ale... Do třetího světa se musím dostat, i kdybych nechtěl. Takže tohle to, když mám už správně tlačítka, nahoře je rodička. Tady když si to budu takhle nabírat. Tady jsou nějaký věcičky. Asi nějaký bonus, si to jenom seberu, nahoře se mi to objeví a když seberu asi celou řadu. Tak asi něco, no, tam byla bota, já jsem si musel zabít tady toho prdělu, protože byl naštvaný. Tak jednorožci a pták. Tak tady jsou tyhle ty. Jsem trošku vyřešil. Počkej, to radši vyřeším tohle. Tady je všechno na sbírání, já to všechno chci. Musím radši rychle zabít, to se mi nepovedlo. Zabít do zdi hezky. Ne. O. No to nestihnu vybrat, ale je to stejně co za 30 korun, no. Jedna řetkev. No, auto a milion lvů. Stejně nazbírám velký energie.
pak jim to tam šouknu. Tam by mi to nezabilo. Je to krájí. Hezky je to nakrájelo. Já jsem se tam zase skočil, takže se ho tam tu zase nedostanu. Ale to asi nevadí. No teď to nebylo. A ježiš, netopejři, moje neoblíbený nepřátelé. Vy mě střelej, já tam se mrcasím. A konec. No. Nemůžu nic dělat. Připojím se. Na ně musím přece nějak vyzrát. Když teď zapnu tenhle deštník. Počkej, když půjdu nahoru. Tak mě zabijou. Když budu dole. Když spadnou na hlavu. Ale já je stihnu vymlátit. Nějaký srdce. Prostředku je rodička. Jak to? Když jsem byl tam schovaný, to je taky tlustá postava, že zasahuje do všech stran. Lev tady nemá co skákat. Ono to teda nejde, ale... No a díky tomu, že tady mám speciální funkci couvání, tak se nemůžu otočit a nemůžu mlátit kam chci. Poslední připojení, no. Se nedostanu ani tam, kam jsem chtěl. To je hrozný, když to ovládání nebo ta hra hraje proti mně. Tak, to jsem všechno vyčistil. Jenže tamhle to rodí jako blázen. Nebo to jsou ještě starý zásoby, jak nepřátel. No, takže já chci teďka... Ježišmarja. Zabije to prase. Co vemu a hodím ho tady. Jsem chtěl hodit do rodičky. No to nejde zabít. Musím tady na to něco nabít, abych ho mohl zabít. Ta rodička je konečně mrtvá. Teďka můžu sem nahoru. Prase mi přišlo do rány. Tak a sem zamet. Tady je naštvaný prase. S tím bude problém. Dobrý, no. Tak nevím, co s naštvaným prasetem, když tady chodím jak slimák. No, je po něm. No, jistě hezký, no, život mi to dalo, no, dobře, no. No, dobrý, no, tak žiju. Rodička nahoře. Netopejři tady budou, že jo, to už známe. Já teda zabiju. Ale tam nechá, na to nechci vyžírat. No, ne, nahoře je bota, to bych hrozně chtěl, jenže... No, to je tenhle level. Pod sem ty... Tě napíchnu tak. Se na to sám naběh. Jsem sebral tu nohu, s tím jsem nepočítal, že ji seberu. Byl jsem teďka nějaký rozjetej z toho úplně moc. Tak, dobrý. Dobrý. Opatrně na tohle všechno. Tady někdo načatej. Vyčištěno. Tak, teď bude boss, ne? To mě dodělá. Ještě ne. Nebo jo? Ještě ne. Mně to připadá, že je to furt dokola, to samý, ty samý nepřátelé, ty samý levely trošku jiný, no, jsou to, je to pravda, no, ale to bude nějak úplně ty ten. Já vidím, kdo tam je, kam, co chci udělat, kam mám jít a stejně mě zabije. To nestihnu udělat ani to, co chci. Se divím, že jsem se stihnul otočit, takže jsem necouval. Věcí, co mi líbí. No, dole už jde zase někdo. Teď jde zase ze zdola na mě. To nevypadne dobře. Všichni utočí ze spoda. Rodička je mrtvá. Ne, co bojím.
Ještě někdo tam bude, jo. Kde? Prase naštvaný. Cíplo. Tak teďka bude boss. Jabko, za 600. Teďka bude boss, no, tak to si užiju, nemůžu se ani jednou připojit a mám poslední život, no tak to je super. To jsou super vyhlídky tohleto. Tak jednou ho to spálilo. Tak teďka ho to asi rozpálilo ho to. Ještě tady máš dvě. Pojď se, spal se. Ne, nespálí se. Neudělá mi tu radost. Kam jsem to hodil? No, ještě mě to tady bude zabíjet. Když vypadněte, jděte pryč s tím bohem. Ještě, že byl tak neschopný. No, aspoň ještě chvíli žiju. No. Trošku to tam ožehlo. Tak. Prčic na takovou hudební. No, dobrý. Já žiju. Vidím to nadějně. Já ho sejmu. Hehe, to jsem ani nečekal. No, co si otočím, tlačítka už to jde. Sice ten začátek nic moc teda. Tak, no, třetí planeta, nic jsem to říkal. Co to je? Nějaká ropácká, ne? Já ani nevidím přes ten název. Pod vodou. A sakra, co to je? Tam jsou nějaký chobotnice, to bych ještě chápal. Nejdu. Ono mě to zabilo, ježiši maria, spadnu nahoru a zrovna na nějaký blbýho nepřítele, který tam šaškuje, protože tam byla někdy nějaká rodička zase, tak bych je mohl tady dole zabít do nekonečna. No teda nevím, tohle to, jestli si to mám dát ještě jednou, protože to je hrozný. Proč se nemůžu ještě, můžu se připojit, dobře. Aspoň tak. Kde je rodička? Zase úplně nahoře, že jo? To je žádná není. Aha. To je pro mě novinka. Já jsem umřel úplně zbytečně. Ježišimare, nechte mě! Co to je za kuře divný tohleto? Noha. No a pojďte si do... Tady zrovna... Ono mi to stoupne na hlavu, já tady můžu mlátit jak chci a je mi to úplně k ničemu. Co ty? Mě nejdeš zabít. Si tady musím našetřit něco na něj, až přijde, jak mu to frknout do ksichtu. Do toho žlutýho ksichtu. To je velryba, jo. Proč má žlutý zobák? Tak. On si naskočí. Si naskočí. Tak, už je pojď. Nějaká ovce divná, podvodní. Na čata, tak jako sejmu, že si to tady vyžeru aspoň. Tohle vypadá zajímavě, tenhle byl, a tom samozřejmě nevyskočím. Takže tudy. Želva na kolech. To je zajímavá věc, já se tady budu bránit. Ona se napíchne, přijeď. Neseš? Píchne a to tam hodím, zabito. Tak, s tímhle si vyskočím nahoru, pošlu to sem. Zabito, to je sedmičko. A je naštvaný verlibák. Tam budu muset sesumírovat tady ty vody, poslat mu to tam. To se nadskočí. Tady je aspoň nažeru, jo. To nevadí. Teď to schytal pěkně. Tak. A kdo vyžírá, takhle to tam hodím a je to vyžraný. No, tak co předvedete teďka? Tamhle je rodina.
rodička, já se tam musím nějak dostat. No. Želva s želvátkama. Tak já se tam jako dostanu, to mi teda vysvětlete. Já se bojím někam jít, že mi někdo na mě někde skočí. Což se stane. I tak. Odprčit, já jsem v rodičce? Jdu pryč. Tak. Tady se nabiju. Želbu jsem sejmul. Když bude nějaký čas, když mi to dlouho trvá, tak jsem tady něco zabije už. Jenom z principu, co to tam lítá? Jsou normální. Co to je? Jsem tam chtěl jít a zabít, jo. To spadlo na hlavu, protože je to o milimetr přesný. Game over. Já nevím. Já si myslím, že tohle už znovu hrát nebudu, protože vidím tady velký problémy v tomhle tomu. Začnu s grafické stránky, jako často. Grafika je, co se týká stylizace, průměr. Případně, ono je to těžko hodnotit, případně je lepší. Tady to, jako když se podívám jenom na grafiku, tak je to pěkný. Ale když to třeba srovnám s Bubble Bobble 1, tam je ta grafika mnohem horší, protože je to starší hra, předpokládám, a jednodušší. Ale ta grafika je hezčí, nebo aspoň praktičtější. A i hezčí, bych řekl, i když je jako jednodušší. Tady je to podobný jako Bubble Bobble 2. To má mnohem hezčí grafiku, ale je to ošklivější, jo, takže těžko to nějak hodnotit. Každopádně, jsou tady strašně velký nepřátelé a strašně velký hráč. To je úplně hrozný. Potom nějaký nepřátelé tady chodí přes všechny překážky, jako ty netopíři. To úplně kazí celou hru. Kdyby to bylo třeba někde dál, kde budou těžší nepřátelé. Ale je to hned ve druhém levelu nebo kde, nebo v světě. Ale to, jak jsou ty nepřátelé velký a ten hráč obrovský. A má úplně přesný kolize, takže já prostě zasahuju všude hlavou nahoru, když vyskočím. Na žebříku, když tam něco jako žebříka chci vyskákat nahoru. Tak prostě z něj koukám kousek a už mě to vraždí. Ty nepřátelé skáčou pořád. Za mnou. A dost vysoko. Že mě zabijí ze spoda. Já většinou potřebuju vylíst nahoru někam, protože nahoře je nějaká rodička často. A tu potřebuju zabít, aby jich tam nebylo nekonečno. A jak je to hrozně obrovský, tak je tam strašně málo místa na všechno. Přitom ten Bubble Bobble jednička, to mělo jenom v obrazovku na jednu obrazovku se hrálo. Tady to má mnohem větší prostor, ale vlastně má mnohem menší prostor. Neustále tam padají ty kapky s tou vodou. Takže je to o mnoho nepřehlednější. A tenhle ten útok pomalej s tím deštníkem mi připadá úplně přiblblej. A doteďka ani nevím pořádně, jak mám ty nepřátelé zabíjet. Já to můžu nastražit dopředu, on se na to napíchne. Tím pádem jsem zepředu zase zranitelný. A musím ho hodit honem rychle. Takže je to hrozně takový splašeně zmatený. Ale ten základ tam je vidět, že je dobrý. Jo. Třeba tady, že je tam hromada těch bonusů. A dá se to sbírat, nevím teda, proč se to dá sbírat opakovaně, jo? Že já si vemu nějakou věc, hodím ji rovně. Teď ona jak tam proletí, tak tam vylítá hromada bonusů. Tak vemu druhou věc, hodím ji, ta to zase vyzbírá, ale vylítají tam další. A nebo oni tam myslím ani nevylítají, musím vzít ještě třetí věc, hodím to znova tam, kde už jsem to vyzbíral. A pak tam vylítají další. A zase je vyzbírám. A zase to tam hodím. A zase tam vylítají. Třeba takhle třikrát za sebou na stejném místě vylítají bonusy. A až potom tam teprve nic není. Tak to mi přijde trošku přehnaný už. Ale jsou tam vidět ty základy z toho Bubble Bobble. Že tady všechny ty bonusy, jo, co tam padají. Nějaký věci, za které mám 30 bodů a pak jsou tam věci, za které mám 8 tisíc nebo 10 tisíc, 100 tisíc a takovýhle hromady. Takže tohle je tam super. Ale podle mě si řekli, no, máme tady Bubble Bobble, to bylo dobrý, tak vymyslíme něco podobného, ale musí to být jiný. No, tak vymyslíme, že stloustneme všechny a dáme mu do ruky deštník. No. To je opravdu geniální.
A ještě s tím deštníkem můžu couvat, co jsem si na začátku říkal, ale to je super, takže já budu vlastně se bránit proti někomu a budu moct ustupovat. A bude to, budu vlastně v bezpečí. No. No a pak zjistím, že to má dvě hrozný nevýhody. Za prvý tu první, co jsem říkal, že když to nastražím, tak dobře, ten první nepřítel se na to napíchne, ale ono mi ho to okamžitě dá nad hlavu a tím pádem jsem zase zranitelný. Takže dobrý proti jednomu nepříteli, možná proti tomu naštvanému, protože ten tam lítá úplně šíleně rychle. Mimochodem nevím, proč ty jednorožci tam lítají. Pak je to nějaký pták nebo co. No a druhá nevýhoda je to samotné couvání. No, že já chci třeba mlátit na jednu stranu. Mimochodem to mlácení to je prostě těsně před sebe. Jo. Zase Bubble Bobble byly dráčkové, které házely bubliny daleko od sebe. Takže tam to bylo v klidu. Tady musím být těsně u toho nepřítele, abych ho praštil. A ještě oni často po mně střílejí. A to mě vlastně chvíli zmrzačí, že nemůžu nic dělat. A v takové chvíli, když jsou u mě, tak je prostě po mně už. Už se z toho nedostanu. No ale abych se vrátil k tomu deštníku. Tak první je to napichování, co mě zase vlastně odkreje. A jsem zase zranitelný. Ale to horší je to, že já chci třeba mlátit na jednu stranu a teď je za mnou někdo, tak se chci honem rychle otočit a mlátit na druhou stranu. No ale jenže ono to vyhodnotí, jako že se chci bránit tím deštníkem a couvat. Takže místo, abych se otočil a mlátil, tak couvám a nacouvám zadkem přímo do toho nepřítele a zabiju se. Takže takovýhle úplně obrácený věci to dělá, co nechci, že jo. No takže škoda. Vidím tam ten potenciál v ty základy toho Bubble Bobble, ale proč proboha to udělali všechno tak tlustý a tak nesmyslně se tam chovají ty nepřátelé? Nebo oni se nechovají nesmyslně? No třeba ty netopíři, proč tam jsou hned takhle, když lítají přes všechno? Proč tam lítají ty koně, že jo, ty jednorožci? A pořád, tady, už tady se na to podívám, v obrovský harmoniky, ono to dvakrát skočí, je to v půlce obrazovky. V obrovský piano. To piano bych ještě pochopil, že je to ta rodička. Ale co ty ostatní nepřátelé? Teďka člověk si řekne, dobře, tak půjdu nahoru a piano skočí, nebo ta harmonika a sejme mě to na takovou vzdálenost, kde jsem si myslel, že jsem v pohodě. A pak když už to teda vím, že mě sejme, tak zjistím najednou, že nejsem nikde v bezpečí, jenom když on je úplně na druhé straně obrazu. No takže bohužel mě to zklamalo, no. Jako jsou hry, které jsem nikdy moc nehrál. No už teď zase se na to podívám. A jenom vidím ty nepřátelé, jak jsou obří všichni. Tak už je to hrozný. Kdyby byli poloviční, jako tam dál byli ty malí nepřátelé, který mě zabili, tak takový kdyby byli, tak by to podle mě bylo mnohem hratelnější, než tahle ta obří věc. A já bych měl být taky poloviční. No a ty bonusy všechny, které tam jsou, a co, tamhle se beru nějaký čas, asi mi to pomůže, já nevím proti čemu, ale jsou tam různý efekty, stejně jako v tom Bubble Bobble, to je super. No ale proč to takhle mění vždycky? Ne, když chtějí, aby to dělalo něco jiného, nebyl to dráček a nefoukal v ohně, tak proč jenom to nevymění za jinou grafiku a jiný typ útoku, ale oni ještě všechno zvětšejí 4x. Takže tomuhle nerozumím, no. Ale jsou hry, které třeba jsem nikdy nehrál. Maximálně jsem je spustil, zahrál jsem si první level a vypnul jsem to, nebo jednou jsem umřel a vypnul jsem to. A to byla třeba minulá hra, to bylo to Mario Bros. To jsem si zahrál první level, nebavilo mě to, vypnul jsem to a nějak jsem to neřešil. Tohle je taky taková hra. Zapnul jsem si to, viděl jsem tuhle tu divnou grafiku, tlustý všechny postavy. Hned jsem chcípnul, nehrál jsem to. Ale ten Mario Bros, který ho jsem hrál, tak když si to zahraju díl, tak zjistím, že je to dobrá hra a že tam mám šanci se dostat dál a vidím, kde dělám chyby a co mám dělat a jak bych to asi měl hrát a tak. Ale tady, to je přesně i opak, jo. Tady to si zahraju, tak bych taky čekal, že se to víc naučím a začne mě to bavit, ale ne. Teď mě to spíš štve, vaděj mi na tom ty věci, co se tam dějou a už ten základ je špatně hratelný. Takže bohužel teda, co dám tomuhle za hodnocení, to teda opravdu nevím. A svrbí mě prst na tlačítku odpad.
který tady ani nemám to tlačítko. Na imaginárním tlačítku. Protože teda jako, i když to má norm, jako, jak říkám, tady se nedá říct, že to má průměrnou grafiku, nebo má normální grafiku v pohodě. Ale ten styl, že jsou tam ty postavy tak velký, já nevím, jestli to zařadit do grafiky nebo kam. A od toho se odvíjí všechno. Potom to ovládání, kde se couvám místo toho, abych se otočil, když chci. No, nevím. Nad tímhle budu muset dost přemýšlet, protože je to kandidát na hodnocení odpad pro mě teda. Pro mě rozhodně. Ale jestli tohle to považovat... No, je to rozhodně horší hra než průměr. A jestli až tak jako odpad. Skoro řekl, že jo. No, ne, že by na tom nějak záleželo, jak já to hodnotím, ale tak chci se nad tím zamyslet. Ale nevím, teda zase jako odpad, úplně nějaký, nějaká nehratelná blbost to taky není, jo. Tak asi ten odpad tomu nedá, no, na tom průměr, no. Třeba tady ty kapky, které tady furt padají a jedou tam a já je můžu sebrat. A sebrat jich hodně na sebe a potom hodit velkou vodu. Když hodím samotnou kapku, tak to hodí jenom takovou střelu na konec obrazu. A když hodím tuhle velkou kapku, tak to sjede všude, steče. Hoď to! No, tak to steče. To je taky z Bubble Bobble. Tam to teda teklo i z těch malých. A byly to vajíčka, jsem si myslel. Tady nevím, co to je. No tak to je v každém levelu a tím je to zaplácaný každý level. Že to tam ani nemusí být. Je to prostě všechno takový splácaný dohromady, mi to přijde. A je to škoda, protože kdyby to, kdybych měl další Bubble Bobble jako jedničku nebo něco podobného, ale dobře hratelného, tak bych byl rád. Ale tohle se s tím vůbec nedá srovnat. To škoda. No a teď jsem třeba, teď teprve vidím, že si můžu nabít tady tu speciálku, i když stojím. Jsem celou dobu myslel, že musím skákat a padat. Ale to vůbec nic neřeší, jo. To je jenom jednodušší, že bych to měl. Že bych někde stál, nabil to na místě a hodil, no. Ale to vůbec nevyřeší všechny ty mínusy té hry. No, je to škoda, no. Mohla to být super hra. Takže asi to budu hodnotit jako průměr, ale slovně to hodnotím jako hodně špatný průměr. Asi podobně bych hodnotil to Bubble Bobble 2. To si zase někdo vzal hru, první díl a řekl si, dáme to hezčí. Vlastně vypadá podobně. Taky takovýhle obří a divný. Ale to by bylo asi ještě možná hratelnější než tohle, no. Ale bylo by to ještě víc nepřehlednější, protože samozřejmě nemůžeme tam dát jenom černý pozadí, to by bylo moc jednoduchý, dáme tam barvičky, grafiku a pak tam vůbec nic nebude vidět, protože se to bude motat dohromady. Škoda, no. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Tady si to zapnu. Narovnám si kameru. Jak se to jmenovalo? To se jmenovalo Parasol Stars. Myslel jsem si, že to bude jiná hra. Těšil jsem se na to, že ji porovnám s tou, co jsem hrál na jiný platformě. Že to bude ten duhař. Ten by mohl být lepší, když ta hra, to jsem hrál na té jiné platformě. Možná dokonce na PC Engineu, tak ta byla hrozná. Ale to bylo tím zpracováním. No. Takže já si tady odečtu posílení platform. Skopíruju si seznam platform a vylosuju platformu, ze který budu hrát něco příště. Co pak to bude? Já bych si tipnul, že by to mohl být NES, protože ten tam má posílení, že je tam třikrát v tom seznamu. A je to tak. Je to NES. Takže by se měl častěji losovat. Takže bude to něco z NESu. A
tohle nechci, tady to musím odebrat, tady to musím přidat, tady to musím taky přidat, tady musím zvětšit a tady to musím roztočit a teďka si vylosuju mesovou hru. A to bude Amagon. Nevylosoval jsem tohle jako druhýho náhradníkem minule? Jsem si jen tak v hlavě říkal, že je to podobný jako Armagedon, jenom tam vynechali pár slovíček nebo písmen. No každopádně to neznám a vůbec nevím, co to je. Vylosujeme teda ještě další dva náhradníky. Čekat, to nemohlo být vlastně, když já jsem losoval hry z PC Engine. Takže tady máme prvního náhradníka Hana no Star Kaido. To je něco japonského. To teda neznám. A nic mi to neříká. A druhý náhradník? Zřejmě to bude nějaký RPGčko. A druhý náhradník je Airwolf. To už mi něco říká, ale stejně nevím co. Buď je to nějaký simulátor letadla nebo něčeho podobného, nebo vrtulníku. A asi to bude. To bych si asi spíš tipnul. Protože kdyby to byla letadlovka s nějakým letadlem, tak bych to asi znal. Možná. Ale taky to není nutný, takže může to být cokoliv. Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Je to i jako klikací odkaz v popisu. Tam zároveň zjistíte, že mě můžete nějak podpořit. A za tu podporu získat tady odznak pod video s nějakou schopností a přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte. A ta se bude častěji losovat. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště teda na NESu budu hrát Amagon. To vůbec netuším, co by to mohlo být, ale připadá mi to jako nějaká plošinovka, ale to mi asi bude připadat úplně skoro. No nebude mi to připadat všechno jako plošinovka. Protože to ta druhá hra, Hana no Star Kaido, to mi připadá jako nějaký RPGčko. A Airwolf mi připadá jako simulátor. Takže jo. Amagon mi připadá jako plošinovka. Uvidíme.